A my dneska si vytvoříme slepičku a kohoutka. Blíže se nám Velikonoce, tak je to jedna z takových, jsou to jedny z takových typických velikonočních postaviček nebo postaviček zvířátek. Tak pojďme do toho. Vyřízla jsem si velké kolo a do toho jsem lehce obtiskla menší. Jenom lehce, protože ho chci vykrojit jenom z jedné části. V jedné části, v té, kde jsem to moc nevykrojila, tak udělám ten trojúhelník větší. Vlastně ho vyříznu. Nevím, čím to mám vyříznout. Aby byl vyšší. Aby ten kornoutek z toho trojúhelníku, když ho pak spojím, tak byl vyšší. Z toho udělám kohoutka, že ten bývá takový vyšší, tenčí. A z toho tenčího si ještě tady dokrojím. A budu mít poměrně takový silnější, nižší. Můžu ještě trošku zaříznout, třeba takhle. Protože ho stejně tady budu zakolicovat, aby tady nebyla ta díra. Jo, takže si ještě můžu klidně tady ten kus zaříznout. Z toho bude slepička. A na té se budeme věnovat až za chvíličku. Tak, kohoutka si ještě tady trošku doděláme. Aby nám tady ten nářez nepukal. A hezky si ho spojíme. Tak, vršek si víceméně takhle odštípnu. Jo. Nepotřebuji takhle do špičota, píš trošičku do kulata a teď už začnu kohoutka zdobit. Kohoutka má hřebínek, poměrně vysoký, vzadu má, uděláme 3 péra. A vepředu nesmíme zapomenout zobáček a volátko. Tak zobáček a oči samozřejmě. Tak a teď všechno přiděláme. V poslední řadě můžeme udělat nohy, nebo můžeme je nechat jenom takhle, nebo můžeme mírně takhle zahnout. Jakoby pod něj. Nebo můžete tady udělat dvě dírky a udělat pařátky, které pak navlíknete na niť. Na provázek. Křídelka můžete zase domalovat. Kohoutka máme hotovýho. Pustíme si do slepičky. Vezmeme ještě části a zase ji spojíme.
střecenem. A i slepičku můžete mírně jakoby podseknout. Dělat ty buď nachradější, že jakoby sedí na vajíčkách a můžete vlastně i pod ní ty vajíčka dát.